Vážené dámy, vážení pánové, tak jak jsem vám předeslal, je jedním z dnešních hlavních bodů, co řekl, je pasování za Novou Bystřicí. Takže prosím vás, pro nás Bystřicí je to docela důležitá věc, takže neberte to jako na lehkou váhu. Já bych chtěl poprosit všechny Bystřicí, aby si stoupili tady přede mě a Dědické Bystřicí, aby si stoupili tady přede mě a chtěl